Příznivci Powerizerů z Čech a Slovenska se o víkendu sjeli do Tyršova domu na Újezdě a trénovali salta a přeskoky. Skákací boty jsou vhodný de facto pro všechny lidi, není tam žádný omezení. Jediný omezení je jakoby váhová kategorie, to znamená, že děti můžou začínat od 30 kg, to je první podmínka pro ty děti, nezáleží na věku. Od 30 do 50 máme dětské boty a od 50 do 70, 70 až 90 a 90 až 120 kg jsou vlastně dospělé boty. Úplným začátkem je, že se naučíme chodit. To znamená, lidi, když se na to poprvé postavějí, tak ta stabilita tam většinou není, protože jsou dole kulatý kopítka a vlastně začnou přepadávat. Nejde se na tom zastavit, to je důležité. Musí se furt chodit nebo přešlapávat. Někomu trvá se postavit na boty 2 minuty, někomu 5 minut, ale víceméně do 5 minut opravdu každý dokáže chodit. Druhý ten stupínek, vlastně, který pak se navazuje až na to skákání roznožek, tričku, salt, tak to je to, že se naučíme skákat. Skákat se naučíme tak, že nejdřív zkoušíme z jedné nohy na druhou, ale důležitý je, že když vlastně jdeme do toho odrazu, můžeme se odrazit z pokrčených kolenou, ale pak je musíme narovnat. Celé tělo musí být zpevněné, záda, kolena. Můžete koupit boty kolem 8 000, to bývají většinou opravdu kvalitní boty. Můžete koupit boty za 30 000, to jsou profesionální boty, už dělané víceméně na míru. A můžete koupit po těch 8 000, je to už nebezpečný. Důležitý jsou chrániče na kolena a na dlaně. Nejlíp se skáče na asfaltu a na betonu, když je to tvrdý materiál a asfalt hrubý. I to máme problém, že nás nechtějí pouštět do tělocvičen, bojej se. Vůbec se to nijak neničí. My vystupujeme na plesech, vystupujeme na různých firemních akcích, kde vystupujeme v kulturních domech, na parketách a neničí se ty parkety, nic jim neuděláme. On skáče už nejakú dobu, ja skáčem ešte len mesiac a pol, ale do toho možno teraz po 11. krát. No a naučili sme sa pár trikov, dôležité je, že už sa nebojím skákať. Sme sem prišli a babi nás tu úplne zotreli. Ako češky, klobúk dole. Spevní je to vlastne celé telo, ale vlastne posilujú si hlavne ty záda, zádový svaly, což vlastne normálne neposílíte moc. A spodní břicho, takže proste je pro ženskou. Si myslím, že to je úplně ideální sport. Nejdřív je potřeba naučit se skákat pořádně do vejšky, což trvá hodinu a půl přijít na to jak, a pak třeba aspoň 2 dny trénovat opravdu, aby jsme se dostali do nějaké vejšky a byl tam čas na nějaké triky. Jinak salto bývá, začíná se trénovat kolem 3 měsíců nejdřív. Člověk musí získat jakoby právě tu vejšku, musí se mět rozeběhnout. Ale jinak je to skvělý sport, mě to chytlo už na prvním tréninku, už se hodina a půl a viděla jsem, že si ty boty musím pořídit. A do jaký výšky se můžete dostat po pár měsících tréninku? Až 2,50 m.